Rychle. Thank you.
Jo, oni tady skončili, láta s tím samou. Takže ten mi říkal v pátek, od něj měl přinést peníze dneska. Mě říkal Melusí. Jo, ne. Tak přinesl. No, tak. Měl by i na tréninku, tak přišel taky. Běhají za mnou, ty viděl, že tady plnou kapsu. Běhají za tebou, ano, ale jsou dva, tři lidi, kteří prostě nejdou. No to prostě nejde, nebudu za nikomu zvukat. Ty tam nevídal, říkám, já tam nic nedávám, já to nedělám. 1-0 vedou. Já tam dávám, a co bych tam nedávala? Vedle tam jsem to 1-0. Půl roku za nima, zaplatím 50, prdele, to je to tohle. Není. Tak já nevím. A už mají všichni. To Petr Kočaný. Fidler skončil, pozor. No, a jestli Jony a Petr Kočaný skončili, tak máme hotovo. Tak máme hotovo. Zakřič. Zakřič. Ne, radši ne. Martine. No. Tam bude. No. Ahoj, jak mluvím? No. To je slyšet. Skáňá ty kosti na to dělají... Skipeťo! Já už jsem se... Prosím, ale tam normálně do kanistrů. Dneska je na kanistry. No tak... Ty barely, no.